Dobrý den. Vzhledem k tomu, co jsem slyšel od předřečníku, tak můj příspěvek bude působit možná jako taková trochu pěst na oko, přinejmenším ze začátku, ale slibuju, že nakonec se vlastně v klíčových tezích, myslím, s předřečníčníky celkem potkáme. Já budu mluvit o zdánlivě technokratickém, pro někoho zajímavém, pro někoho obskurním tématu sankcí, na kterým ale ilustruju a pokusím se vás přesvědčit, že to, co funguje třeba v případě České evidence skutečných majitelů, je docela klíčové pro řadu jiných oblastí. My si tady myslíme, a tak nějak implicitně, jak čtenec z médií, že vlastně víme, kdo jsou ti oligarchové, jo? Víme, kdo vlastní ty firmy, ale já jsem trénovaný ze školy skeptik, tak já si tím někdy tak nejsem jistý. Možná, že víme, kdo vlastní 10, 12, 15 největších firm v republice. Dobře, tam existuje jistá míra, nějaká míra jistoty, ale rozhodně se neblíží 100%. Kde ale ta míra jistoty jde rapidně dolů v momentě, kdy se podíváme trošku níž, ať už třeba do komunálu, jo, na úroveň regionů, nebo na úroveň médií zase, který nejsou ty Big Four, na kterých se dělají ty analýzy, ale pak když se podíváte na Big 50 a začnete se zabývat tím, kdo teda tohle provozuje a jak to provozuje, tak byť máme něco, co se jmenuje evidence skutečných majitelů a je to nástroj, který by měl z nějakých důvodů spojených s praním špinavých peněz odpovídat na tuhle otázku, tak vlastně zjistíme, že příliš neodpovídá. Takže pojďme na to. Kdo jsou skuteční majitelé? Já tady mám taky jednoho taky oligarchu. Jmenuje se Viktor Felixovič Wechselberg. Je to pán, který vlastní velké fabriky na hliník v Rusku, čili teď mě nejspíš podporuje speciální operaci. Je sankcionovaný ve Spojených státech, v Polsku, v USA. Není vlastněný, není sankcionovaný v Evropské unii. Mám ho tady proto, protože v Čechách vlastní nebo donedávna možná vlastnil společnost Sulzer Chemtech. My jsme vazbu na tuto společnost našli, je tam takhle popsaná. Od toho pana Wechselberga vede přes jednu firmu na britských Panenských ostrovech, přes dvě firmy na Bahamách, přes dvě firmy na Kypru, přes tři firmy ve Švýcarsku, přes Německo do Čech a v Čechách je teda byla donedávna firma Sulzer Chemtech, kterou si myslíme, že vlastní. V evidenci skutečných majitelů nicméně byl napsaný nějaký pan Pinty Wang, což je manažer americký zastřešující korporace. A my jsme napsali na rejstříkový soud, že si myslíme, že to není pravda. A ať to teda opravěj, nebo ať vyzvou tu firmu, ať to teda opraví a napíšou tam skutečně toho Wechselberga. Za měsíc nám soud odpověděl, že teda byla zjednána náprava a místo toho Pinty Wanga tam napsali nějakého Rakušana jménem Erwin Nichalk. Firma se přejmenovala na Heinz SRO. Upřímně řečeno, já nevím, jestli teda tu firmu prodali, nebo co se s ní stalo, že už je vyčleněná z toho koncernu, ale to, že to nevím, já není až tak podstatný, já jsem z nějaký neziskovky, že jo, ale já si myslím, že on to neví ani ten soud, který tuhle tu informaci zapisoval. Jako, jenom pojďme si shrnout fakta. Pokutu, kterou vystavil, pokuta se za tohle to nevystavuje. To, že do té evidence skutečných majitelů uvedete, neřeknu živou, ale možná nepravdivou informaci, tak není sankcionovaný. Jenom vás ten soud vyzve, ať to opravíte a vy tam teda pošlete něco jiného. Důkazy postačující pro to, abyste tam zapsali někoho jiného, třeba toho Erwina, tak jsou v zásadě nulový. Na FAU kolegové říkajte, že evidenci skutečných majitelů, evidence čestných přiznání. Ve smyslu, tak jo, někdo tam něco doložil a soud to teda zapsal. Ale problém je, že důvěryhodnost té informace je poměrně nízká. A za chvilku se budeme bavit o tom dobře, tak jestli tohle má teda pomoct tomu, aby jsme viděli na oligarchy nebo aby jsme předcházeli praní špinavých peněz, tak to možná nebude moc efektivní, když teda někdo čestně prohlásí něco třeba jiného. Potom ještě dokreslující informace, ten samý Sulzer, o kterém jsem teďka mluvil, má filiálky v x dalších zemích Evropské unie, z naší jiné analýzy vyplývá, že třeba po invazi do Ruska, kdy se zakázalo dávat napříč Evropskou unii veřejné zakázky nadlimitní firmám ovládaným Rusy,
Tak my máme doloženo, že jeho firmy dostaly veřejné zakázky asi v 7 různých zemích Evropské unie. V Čechách ne, podotýkám. Říkám to proto, protože tím jenom ilustruji, jednak nemáme problém jenom v Čechách, že bychom nevěděli, kdo co komu patří. Ale druhá, já se ještě vrátím, že když máte tu vlastnickou strukturu takhle složitou a teď nějaký veřejný zadavatel stojí před, kouká na českou nějakou firmu s Luzer Chemtech a přemýšlí, jestli by teda měl dát zakázky, tak málo kdy dokážu uargumentovat, že tato firma by neměla dostávat zakázky, protože za nějakým vlastnickým řetězcem o dílce 12 firem možná je nějaký Rusák, ale nejsme to schopni doložit, protože v české evidenci skutečných majitelů nic není. Jo. Takže v reálu potom například evropské sankční nařízení jsou strašně špatně vynutitelné, protože vlastně evidence, které by k tomu teoreticky měly sloužit, tak k tomu sloužit nedokážou. Evidence skutečných majitelů, jenom pro připomenutí, eviduje všechny fyzické osoby s podílem nad 25%, včetně nepřímýho, transponuje evropskou směrnici, kterou, a teď si dovolím citát, členské státy vyžadují, aby informace uchovávané byly adekvátní, přesné a aktuální a zavedou mechanismy ke splnění tohoto účelu. Jinými slovy, podle Bruselu máme tady v Čechách mít nějaký mechanismy, který zajistí, že v té evidenci je správná informace. Teď jsem vám ukazoval, že v případě s Luzer Chemtech, pokud nějaký takovýhle mechanismy jsou, tak nejspíš nezafungovaly, nebo aspoň já mám ten dojem. My jsme do tohohle z toho tématu celkem intenzivně kutáme, i protože provozujeme nástroj sankce Datlab EU, který používá teďka přes 60 různých institucí, aby prověřovali, jestli teda můžou s nějakou firmou uzavřít smlouvu, jestli třeba není vlastně nás Ruska. Používáme proto teda taky evidenci skutečných majitelů, ale hlavně proto používáme mezinárodní data od společností Moody's a CRIF, který mají třeba data z tureckých, kyperských, lucemburských evidencí. Čímž pádem ne, že by měli dokonalý data, ale mají výrazně přesnější data o tom, co komu patří, než na co si třeba šáhnou český úřady, když by tohle to prověřovali. Mimochodem, ve spolupráci s nima teďka máme tuhle tu službu funkční v Čechách. Za měsíc ji spouštíme v podstatě s globálním pokrytím, čili bude možný tam kontrolovat třeba, já nevím, azerbajdžanské firmy. Tak, ale říkám to proto, takže dobře, jsme firma s nějakým, nebo firma a neziskovka s nějakým backgroundem, že umíme možná lépe než evidence skutečných majitelů ověřovat, která firma teda komu patří, a tak jsme si řekli dobře, vezmeme si tu evidenci skutečných majitelů a podíváme se, když si dáme na stůl všechny firmy, o kterých my si myslíme, že jsou z Ruska vlastněný, Rusy vlastněný, sankcionovanýma osobama vlastněný a ověříme, kolik z nich je teda zapsáno v té české evidenci skutečných majitelů. Před rokem a půl jsme zveřejnili studii, která, tady to je nejdůležitější slide prezentace, to je jediný, si zapamatujte, evidence skutečných majitelů, když se tam pokusíte u těch domnělé ruských firm najít ruský majitele, tak zjistíte, že u 13% není zapsáno nic. U 18% teda nějaký majitel je, ale je to někdo jiný. A u 33% teda je dokonce zapsána nějaká osoba, ale třeba i ruského jména, ale není z ní patrná národnost ani bydliště, což mimochodem odporuje i požadavku na zápis evidenci skutečných majitelů. Ergo, když se na to někdo podívá, tak není schopný říct, tenhle člověk je Rus, protože tam je prostě Abraham i Mahomedov. No tak. Ale na základě toho prostě nikoho ze veřejné zakázky nevyloučíte, což je ten cíl, ke kterému třeba ten náš nástroj směřuje. Čímž pádem, pokud bychom používali pro to, co my děláme, jenom evidenci skutečných majitelů, tak jenom u 35%, jenom u třetiny firem vlastně dostaneme z té evidenci dostatečnou informaci, aby jsme skutečně řekli, hele bacha, tady je Rus, tato firma nemá dostat veřejné zakázky. Tak. Nicméně ministerstvo spravedlnosti je jiného názoru. Teďka 2 měsíce zpátky vydala analýzu kvality evidence skutečných majitelů, která konstatuje, že evidovaná data jsou dle provedených šetření ve větší míře kvalitní a spolehlivá. Když jsme tohle trošku rozporovali, tak oni nám odvětili, že studie, a je to tam i napsané, studie se nezabývá analýzou konkrétních případů. Čímž to jako je potom podívem, jak teda došli k tomu, že jsou ty data kvalitní a spolehlivá. Správná odpověď, která v té studii je obsažená, ať nejsem čistě kritický, je, zeptali se bank a ty jim řekli, tak na 70-80% to sedí.
Jo, nicméně 70-80%, ono, my jdeme zrovna potom po těch jako 10% třeba, který zrovna nemají úplně zájem na tom tam jako ty informace uvést a to i jako z odpovědí těch bank nevyplývalo, že by to tam bylo, ale zjevně prostě třeba moje očekávání by bylo, že budeme cílit vyšší než 70-80% spolehlivost. Nicméně to zatím ta evidence skutečných majitelů nedosahuje, což my z toho konstatujeme, že si tím pádem nemyslíme, že byl splněn závazek OGP vyhodnotit, jak je reálně spolehlivá a chybová. Tak, ale dost už sankcí a Rusů. To, co chci říct a kde už se začínám potkat trošku s předřečníkama, samozřejmě to, že nevíme, komu který firmy patří, má mnohem víc implikací, než jenom to, že nejsme schopní exekovat protiruský sankce. Jo? My nejsme schopní koukat pořádně na dodavatele veřejných zakázek, příjemce sankcí, sponzory politických stran, jak už tady padlo, na vlastníky médií. Jo? Možná, že zmapujeme Big Four, Big Ten, ale při tom, jak je ten trh jako začíná být poměrně decentralizovaný, provozovatele prostě online médií jako prší jak houby po dešti. A to, že vlastně nemáme mechanismus, jak bychom jako ověřovali, komu patří, tak to s tebou nese x rizik od prostě dezinfa až právě pro nějakou exekuci politického vlivu. Jo? Protože dneska už jako ty mainstreamové média zase, jo, dřív byly dvě televize a na ty se dívalo 90% lidí, ale ten podíl těch největších prostě pořád klesá z hlediska. A naopak tím pádem roste podíl těch menších, na který prostě nedohlídnete, komu patří. Čímž pádem jenom akcentuju vědět, komu co patří a vědět to se značnou mírou jistoty je poměrně důležitá věc a ta u nás, tenhle požadavek u nás naplněný není. Co s tím? No tak teď omlouvám se, zůstanu ještě u těch nikálí, u té evidence skutečných majitelů by bylo potřeba začít tím, za Wechselberg od nás dostal pokutu nula, i když on by zaplatil, i kdyby dostal pokutu jako třeba 100 tisíc, tak myslím, že by na to měl, ale To, že nedostal vlastně jako žádnou pokutu, mně přijde špatný. Třeba na Kypru to mají udělaný tak, že ne, že vlastník firmy nebo ta firma zaplatí nějakou pokutu, ta taky, ale zaplatí pokutu $100 za každý den, co tam byla nesprávná informace, i všichni statutáři té firmy. V Čechách uvedený, jo, třeba to. A to v ten moment už třeba nějaký bílý koně si celkem rozmyslí, jestli tam chtějí sedět a dělat stafáž Wechselbergovi. Jasně, že ona si zaplatí nakonec víc, ale to písek v soukolí. To je jedna věc. Druhá věc je nějaká lepší verifikace uvedených skutečností, aby to nebyla databáze čestných prohlášení, ale aby skutečně někdo měl nějakou aspoň důkazní břemeno doložit, třeba na Slovensku prostě doložit nějakému advokátovi, který se zaručí za to, že mu to bylo doloženo, tak doložit, že teda jako kdo skutečně je tím skutečným majitelem. Dál se dá mluvit o lepším plnění povinností subjektů a ml, třeba takový realitní makléři ty pomalu ani nevědí, že mají povinnost prověřovat prostě skutečný majitel všech svých klientů a přitom by měli. Jo, to třeba pro investice do nemovitosti je docela kritický. Mluvím z osobní zkušenosti jako z Karlových Varů. A naopak jedno malé varování, už teďka tady plivám na evidence skutečných majitelů, ale v návaznosti na rozhodnutí Evropského soudního dvora je možný, teď aspoň je ta evidence skutečných majitelů sice děravá, ale veřejná, což taky za 2 roky být nemusí. Čímž pádem je jako potřeba se hodně zaobírat tím, pokud by se zneveřejňovala, tak hodně dobře zafixovat to, kdo do ní teda může nahlížet. Ten soudní dvor říká, hele, nemůžu, možná, že do toho nemusí koukat úplně všichni, ale někdo, kdo prokáže oprávněný zájem, třeba tak novináři, neziskovky, by do toho třeba nahlížet mohl, ať už opravdu nejenom pár zasvěcených, ale široká veřejnost nakonec se dostane k informaci, kdo vlastní média, kdo vlastní ty firmy a podobně. Toť vše, děkuji za pozornost.